Takže zdravím všechny kometiácký fanoušky. Právě jsem se dozvěděl, že mě draftovalo Las Vegas. Takže jsem za to strašně, strašně rád a chtěl bych poděkovat mé rodině a kometiácké rodině, protože bez komety bych asi nebyl tam, kde jsem. A udělám všechno pro to, abych reprezentoval dobře kometu, jak mě vychovala.